Já vás všechny zdravím u našeho dalšího dílu pořadu MasterChat. Jméno je Vlado a tak trošku jako doufám, že jste najedený, protože my vám budeme dělat chutě dalším exkluzivním receptem, který si pro vás připravil náš kuchař Kuba Čermák. A já tady u nás ve studiu vítám ale i taky naše hosty, jednak novinářku České televize Noru Fridrichovou. Dobrý den. A taky youtubera a rapera Candymana. Dobrý den. Co tady máme dneska připraveného, co budeme vařit? Tak pro dnešek si uděláme thajský panang curry. Bude to u toho restovaná červená cibule a grilovaný čerstvý losos a jasmínová rýže. Já udělám cibuli a vy mi třeba krajíte jenom ty houby na půlky. Dobře, dobře. Jo? Vy jste teď rozjela projekt, kde se snažíte pomáhat maminkám samoživitelkám. Teď před pár týdny, měsíci jste otevřela šatník v Karlíně. Tak co ten projekt vlastně znamená? V tom šatníku sbíráme po Praze nebo odpraženou oblečení, hračky, knížky, sportovní náčiní a tak. A rodiče samoživitelé si tam můžou do toho šatníku chodit a zadarmo si to nabrat. Ale krom jiného, a to se vlastně váží k jídlu, tak já jim klikám nákupy, ale musím říct, že protože mám děti a vím, tak děti samoživitelů jedí všechno. To často ti rodiče říkají, oni jo. Nejsou rozmazlený. Ne, ne. A to je, to bych brala. Moje dcery taky jedí všechno, ale jejich kamarádi nejí všechno. Takže když občas vařím, tak je to taková pardon, jako... Pardon, stačí na půlky jenom, ne? Já si to udělala. Já si to udělám. Já si to udělám. Já si to udělám, to je, to je klidu. Tak můžu dělat něco jiného. Pohodě, já to zvládnu. Vy jste docela jako workaholik, koukám. To bych neřekla, ale mám celkem dost energie stále ještě, takže stihnu víc věcí. Jo, ale jako ne vždycky občas s tímhletím výsledkem, jo. No taky to máte mimochodem na čtvrtky, jo, tak nevím, co to tady reklamujete. To byla ta největší. No. Co ty, Candy, a workoholictví? Já jsem od přírody línej a stojí mě to hodně té energie, který já mám teda taky dost, ale mě stojí to překonat se a jít to dělat. A ty máš svůj YouTubeový blog, plus do toho rapuješ, teď jsem pochopil, že plánuješ vydání nový desky. Já vlastně mám práci, kterou musím dělat, já mám druhý YouTubeový kanál, kde je Mr. Kubelík Show. A vlastně potom pro našeho společného kamaráda tak vedu veterinární projekt s kanabinoidama a to je vlastně moje druhá jako práce. Tak to jsou moje manželky a pak mám ty side bitches a to je rap a vlog. To jsi nositelem nejvíc progresivního účesu jako v historii lidstva. A to vracím tam, kde to máte. Já si to užívám takhle a vlastně to bylo na popud mý bejvalý přítelkyně, která říkala, že tohle to si neudělám a já jako když něco dělám, tak jdu tvrdě. Mě to evokuje účes komunisty Dolejše. Jo, okej, okej. Já nevím, jestli to se mám tahat, ale... Ne, v pohodě, takhle, předloha je Ivan Jonák, jo. To je stejný styl. Jo, to bolelo. Mě ne, ale Dolejše. Jak se vy novináři koukáte na youtubery? No my na ně koukáme. Jo, to koukáte. Dobře. No, jasně. Já teda nejsem jako tradiční youtuber, já ten svůj YouTube kanál opravdu si jako dokumentuju svůj život víceméně proto, až jednou budu mít děti, tak aby viděli, jaký tatínek byl v době před nima. Divokej. A vlastně já jsem se stal profesionálním youtuberem až se založením vlastně našeho kanálu, protože my máme jako malou filmařskou crew. Začali jsme točit vlastní pořad, Mr. Kubelík Show, který tady byl. A vlastně já jsem profesionální youtuber tím, že to dělá někdo jiný ten obsah. A já to jenom vedu. Je něco, co bys jako už ven neposlal, nebo je ti to, nebo to neřešíš? Ale já vždycky jsem říkal, že když uděláš nějaký tak ho hnedka řekni všem. To u vás, Noro, je to naopak. Když použiju Candyho terminologii, tak když někdo udělá tak vy na to chcete přijít a naopak to za něj říct, když ten člověk to neřekne. A díky tomu vlastně pořad 168 hodin je trnem v oku pro spoustu politiků a třeba jejich fanoušků. Jak moc vám to dávají pocitovat? Ti politici dost, část těch politiků, jo. A fanoušci taky a tam pak je důležité, jaký samotný je ten politik, protože od toho se dost odvíjí ta kultura, kterou ti jeho fanoušci komunikují. Teď můj kolega natáčel u poslance Volného a pak mu chodili opravdu ve velkých hroznech ty maily, které vyzývali k všem možným trestům kolegy Martina. A občas je i to tak, že to není úplně srozumitelné. Mm-hmm.
A napsaný kapsulkem třeba. Kapsulky taky často použiju. Ale jako přišel útěk ke stěžovatelům, jo. Ale tak záleží, no. Tak píší lidé všeho druhu. Troufnete si říct, u která politická strana má třeba nejhorší fanoušky v tomhle slova smyslu? Bývají to uskupení, která se objevují třeba ve zprávách tajných služeb. A jsou to taková ta uskupení takzvaných popíračů, že často říkají, je to úplně jinak, než jak je to prezentováno a všichni lžou. Ale tohle to já mám rád název Alternativní pravda. Já ne. kdyby si to dal prezident na vlajku, vlastně Alternativní pravda a láska zvítězí. Aby to dávalo smysl, si myslím. Já mám rád na Facebooku skupinu Dnes uvařím, hned se pochlubím. A to je vlastně... To je jediný trolling, který já si jedu. Já jako lidi moc netrolím, protože ono mě se to vždycky pak vrátilo nějak. Ale tam trolím a tam jsou různí kuchaři z celého Česka v různý věkový škále a rádi jako se chlubějí. Občas neumějí fotit nebo fotějí hůř a občas ten food styling není takovej. A já vždycky, když je to hůř vyfocený anebo to nemá ten food styling, tak si žádám o recept. Což jim vlastně jako dává vítr do plachet, protože to se vlastně jich nikdy nikdo nezeptal. Už tady máme před sebou naservírovanou krásu dnešního dne, grilovaný losos. A jako vždycky, taky dneska pár porcí posíláme záchranné službě hlavního města Prahy. A máme už tady připravené krabičky, tašku dáme jídlo. Kuba nám to ozdobí. A já poprosím i kurýra, zdáme jídlo, aby si to přebral. Dobrý den, prosím, čeme, dobrou chuť. Díky moc. No a já myslím, že je nejvyšší čas, aby jsme si ochutnali grilovanýho lososa a la Kuba Čermák. No, já se budu opakovat, ale máš to výborný. No, hrozně dobrý. To je hrozně jednoduchý, hlavně to dělat tohle. Máte vlastně nějaký oblíbený kuchyně? Mně to záleží hodně na období. Přesně. Mm-hmm. Teďka jsem měl hodně dlouho období, protože teď byla všude kapusta. Tak já mám rád Gennara Contalda, takový italský dědula. Ten na svém Instagramu dává vždycky sezóně, jak vaří a on to má takový to, že má ten jeden vařič, velký hrnec a je někde venku u nějaký stodoly většinou. Je to fakt jako rustikální. No a teďka, jak je sezóna kapusty, tak já jsem od něj obšel asi 5 receptů, který jsem furt točil. Co je Nora, nějaká oblíbená kuchyně u vás? Mám ráda indickou hodně, ale myslím si, že to dost vyplývá z toho, že já jsem měla maďarskou babičku a byla jsem teda fakt jako vnučka neošizená. Mm-hmm. Jsem vyrostla na těch guláších, omáčkách, na fazolích. A ta Indie mi to v něčem vlastně v té omáčkovosti asi připomíná, no. Tak to jsme to s tou karibou omáčkou docela taky. Jo, to je super, přesně tak. A můžu i bez masa. Já nějak začínám se vyhýbat trošičku masu, nebo respektive mám ráda ty hrůzný zeleniny. Jak jste tady mluvili o kapustě a tak to je moje, no. Před námi je úkol, který dostávají všichni hosti naší kuchařský show Masterchat. Nakrajíme cibuli na čas. Mm-hmm. Tak jestli jste ready, tak my vám to můžeme odstartovat a spouštíme stopky. Tak 3, 2, 1, teď. Ty vole, tedy, ale hodně tu mojí kamaráde. Já mu to řeknu. Vy jste naposledy krájeli cibuli? Včera. Taky. Předevčírem, jsem nevařila, předevčírem. Kamaráde, tohle není dobrá kudla. To až se ještě dodělá. Parádku, že máme vítěze. No máte, no, a ještě já to tady pižlám. To zase ty voliči SPD budou vždycky nadávat. Přesně, bydlenka, ani bydlenka to není. Podívej se na ní, hlavně, že dělá v televizi. To je lemra. No a podívej. Už je dobrý. To je dobrý. Tak to je to paráda. Tak dobrý, hele. To... Dobrý. Kolik má Candy Mane? 1,08. A Nora Friedrichová 1,39. Krásný. Je krásný. Já gratuluju druhému místu. Děkuji. Gratuluju vítězovi. Tak, my jdeme do finále dnešního dílu a doufám, že jste se výsostně najedli tady u nás. A na slehnutí tady máme 5 otázek. Tak jestli jste ready, tak můžeme začít. Největší hnus, který jste kdy v životě jedli? Já jsem jedl psí maso a vědomě. Bylo to divný, nevím, jestli hnus, ale bylo to divný. Okay.
Já nemám. Všechno dobrý? No. Když to otočím, tak naopak jako nejoblíbenější pokrm, co nikdy neodmítnete. Koriandr. Svíčková od máby. Když byste chtěli udělat dojem, tak co je váš signature recept? No, tu nějakou pomazánku. Já s cibulkou a s citronem? No, já jí dělám fakt dobrou. No, jako, že si ode mě beru lidi recept, ale to možná je taky tím, že jiný nerozdávám, jo, ale tak. Nevím, jak nějaký těstoviny. Okay. Aby to bylo rychle to vypálit. A... Já rada grilluju. Asi. Já taky. Tak to nám teď začne sezóna, tak se máme na co těšit. A tohle je nejzásadnější otázka z té řady. Kdybyste se měli přirovnat k nějakému jídlu, tak co by to bylo? Já bych byl asi jako švédský stůl, jako plnej víc jídel. A nebo vlastně, když bych to jako směl smrsknout a definovat jako jedno jídlo, tak něco z německé kuchyně. Ty to blejou všechno na ten jeden tam. Tak cibulka. Cibulka? Okay. A aby jsme to propojili ještě s nějakým kulturním zážitkem, tak co je hudební album nebo nějaký hudební nosič, který je ve vašem životě nejvíc důležitý? No, mě bude z minulosti tím pádem, protože se k tomu stahují nějaké vzpomínky, tak cokoliv od Depeche Mode. OK. Carter 3, Lil Wayne. To je jako album, který mě jako řeklo, že rap. Jasně. Je vlastně jako to, co vlastně bych chtěl dělat, pokud je o nějakou hudbu. Já moc díky za vaše odpovědi, díky za čas, který jste nám tady věnovali a mějte se krásně. Děkujem. Děkujem. Vy se těšte na další díl našeho pořadu Masterchat a krásně se mějte samozřejmě i vy.